Zdravím všechny u dnešní kávičky s buchtou, pekla jsem, stavte se. Já si to dám teda bokem, protože tady máme balíček od www.nemravka.cz. Hurá, tak mě tu máte, jupi, je to parádní nálepka, to se mi hrozně líbilo. A dostala jsem balíček od paní Nemravové. A když si vzpomínáte, minule jsme rozbalovali balíček a byly v tom krásné záležitosti, mimo jiné, teďka z poslední doby, co jsem dělala tady tuhletu Langforte. A jelikož Langforte, děvčata, neváhejte, je to 100% merino, úžasná záležitost. Já jsem dokupovala tady k téhle z té ještě přízi, bude z ní ušanka. A jedno klubíčko vyjde na velikost 49,50 na tady tenhle ten kulíšek, ale já jsem potřeba dvě kvůli té ušance. A dozvěděla jsem se, že tady ta příze se za chvilenku přestane vyrábět, takže zkuste ještě koupit, co je, protože tady tahle ta kráska už, děvčata, nebude. A my se mrkneme do toho balíčku, co tentokrát se tam objeví nového, krásného, zajímavého. Hrozně se na to těším, protože já se vždycky tady od paní Nemravové dozvím o nějakých novinkách, takové, které mi běžně pod ruky úplně nepřijdou. Takže děvčata, pomalinku otevírám. Buchta mě láká, ale klubička mě lákají více. Tady zkusím z jedné, z druhé strany. Každopádně mrkněte na www.nemravka.cz, protože tam jsou nejen klubíčka, ale i různé vychytávky. Takže od korálku, filmu, hmoty a tady těch záležitostí je tam toho fakt spousty. Takže děvčata, jdu na to, jo, otevírám. O, tak děkuju za napětí, bezvadný, super. Takže otevírám, dělávám papírek, máme tady dopis. Takže první vrstva, dopis, děvčata, otáčím. To by asi pro mě, by tam není nic napsaného. Super, super nálepka, tam bude průvodní slovíčko, www.nemravka.cz. Tak, posíláme vám pár klubíček na vyzkoušení, jsou to samé podzimní a zimní krásky, aby ouškuma dále nebyla zima. Nádhera, krásné, více barev, protože se nám tyto kombinace líbí, tak se podíváme, co jsme dostali. Ježiš, oni nám to tady všechno prozradili, tak já to rychle dám pryč a pak si to dočtem, jo? Takže, děvčata. Stonewashed by tady měla být. To je ale hodně napinavý, že? Ovšem, no tak to je ale hodně velká paráda. Jsou to, děvčata, novinky od Šepes. Já to tady vysypu, protože to musíte vidět. To jsme ještě neviděli. Takže teď už si to můžeme přečíst, protože tohle vypadá opravdu exkluzivně. Obzvlášť tady ten Outripe, to si myslím, že je úplně luxusní, to se mi líbí moc. A teď si můžeme vzít dopis a můžeme si to dočíst. Takže směsová Stonewashed, bavlna akryl, super pro háčkování, pletení podzimních projektů. Já to hnedka vydělám, protože jejda, to je krásně zabalené. Tak, Stonewashed je tady tahleta, taková jakoby se stříkaným efektem. Tady tyhle ty tři barvičky, což znamená, že z toho bude čepička o třech barvičkách, řekla bych, pro kluky. Vidíte ty krásné barvičky. Je to taková jakoby zelenkavá s bílou, tyrkysová s bílou a taková jakoby tmavě zelená s bílou. Vypadá to velice hezky. A píšou nám tam, má krásnou barevnou škálu a vždy je míchána s bílou, to znamená do melíru. Tady z téhleté si myslím, že by byla krásná homeleska, takovým nějakým plus relief a něco. Zkusím něco vykumať, protože tohle vypadá opravdu exkluzivně. Kdybyste někdo chtěli zakoupit, tak barvička 825, tady tahle 824 a tahle je 827. Naomak velice zajímavá a velice krásná měkounká záležitost. 50 gramů, 130 metrů. Koton, to znamená bavlna a akryl, to znamená na podzim, anebo na jaro bude úplně luxusní, protože já vím, že teďka už někteří, už jsem zahlídla něco, co budeme dělat na jaře zase budeme háčkovat jarní čepice, ale my to určitě stihneme ještě možná do podzimku, a když ne, tak to bude v adventním kalendáři už jakoby nástřel na jaro, protože je potřeba být vždycky do krok dopředu. Nádherná záležitost, teda ten melír je opravdu exkluzivní, to vypadá velice hezky, ještě mi do toho pěkně zasvítilo sluníčko, tak to vypadá moc zajímavě. Tak děvčata, jdu do druhé, Merino Soft. Tak Merino je opravdu, já bych řekla, úplně v exkluzivním vzestupu od loňska, co to tak pozoruju. Mně přijde, že kdo nemá merinovou čepici, tak jako by nebyl. Nádherná kombinace, musím říct, že opravdu to takhle prohodím, to bude muset být takhle dohromady. Teď mi tam zase zasvítilo to sluníčko. Celou dobu je tma a teď mi tady svítí. Nevím, jestli to je dobře nebo špatně, ale aspoň vám krásně vyniknou ty barvičky. Merino Soft od Šepes.
Píšou, kombinace merinovlny, mikro a akrylu, moc hezky se z ní plete, super na vypletaný vzory, to znamená, že na tom krásně všechno vynikne. Tak to asi mám představu, co bych asi z toho uháčkovala, protože takových vzorů, kterých jakoby jednobarevná příze, na kterých vynikne jenom jednobarevná, je celkem dost a celkem to vypadá dobře. Není ani tlustá, ani tenká. Je taková, když se na to podíváme, já si zatáhnu tu žaluzí, mě to začíná rozčilovat, vydržte. Tak, tady já jsem zpátky, ať se na to podíváme bez odstínku. Takže merino takto. Když se podíváme do klubíčka 50 gramů 105 metrů, to znamená nějakých 210, ale díky tomu, že to je merino, tak bych řekla, že v tom přežijete asi i mírnou zimu, takovou tu klasickou městskou. Toto barvička 633, řekla bych lososová, tohle je hrozně hezká barva, tyhle ty dvě se měly vymoc dohromady. To je moc krásná kombinace. Tady toto je 630, mají hezky, že? A poslední máme... Tady máme 634, taková jakoby starorůžová. Tyhle ty dvě taky velice zajímavá kombinace. No a dostáváme se k posledním, a to je Outripe. Nádherná měkká kombinace merina a polyamidu. Melírované jednobarevné varianty, což je dobře, protože když chcete dělat jakoby dohromady něco, tak je úplně ideální mít vždycky melírovou a jednobarevnou, protože to se krásně doplňuje a dá se s tím hlavně dobře čarovat. Teďka bych řekla, že v letošním roce spoustu čepic i v zahraničí teďka frčí, že máte základní vzorek jakoby jednobarvu a do toho se vám přimíchává vlastně melíra tím, jak mění barvy, tak to vytváří nádherné efekty, takže tady ta kombinace je úplně luxusní. Kromě čepic na svetry, šátky, ponožky a dále. Je tenčí, dá se použít i dvojmo. Pravda, že to je takový ten typ příze, kdy je chvilku silnější, chvilku tenčí. To asi si pamatujete, že z toho je, jak je Wolz a tady tyhle ty taky jsou takový jakoby chvilku tenké, chvilku tlusté. Tady tahle ta nádherná zelenkavá, 100 gramů 420 metrů. No to musím říct, že na to z toho by šel udělat i nějaký jakoby kardigen nebo něco, protože tam je krásný návin. Těch 420 metrů by možná stačilo na nějaký takový ten dětský kardigen, to si myslím, že jedno klubko by možná mohlo stačit, velký háček a uděláte z toho takový ten nadýchaný nádherný vzor, že to bude vypadat jak pletené, to si myslím, že by bylo super, úplně to vidím před očima, ale asi uděláme čepku. A 70% merino, 30% polyamid a tady 838 barvička a tato je teda nádherná, ty přechody jsou krásné. Taky měkoučka, nádherná, merino super, to znamená, můžete hodit do pračky. 420 metrů jsme si řekli a 986. Myslím si, že tyhle ty dvě barvy jsou ale opravdu exkluzivní dohromady. To tak do nějakého opravdu kardigenu nebo šátku plédu nebo do něčeho takového si myslím, že by byla úplně luxusní záležitost. To je fakt super. Takže děvčata, já už teda nemám co rozbalovat, nicméně si to zhrneme. Všecko skoro je to buď s merinem, anebo je to velice příjemná kombinace bavlna s akryl. Takže toto je merino s polyamidem. Pak tady máme merino soft, na ty mrkněte, protože ty mají teda nádherné barvy a jsou opravdu měkoučké. Takže kdo rád dělá s merinem, jakože asi všichni poslední dobou mě přijde, tak mrkněte na merino soft, protože to vypadá velice dobře. Ještě jednou jsme říkali 105 metrů. To bych tak viděla, že z jednoho klubička by minkovská čepička by mohla plus minus autobus vyjít, ale musím zkusit, nechci kecat. Každopádně na tom vyjde krásně jednobarevný vzoreček. No a potom tady tato luxuska, což je tady ta kombinovaná melírovaná záležitost, to znamená, už nemusíte melírovat, ono už je to namelírované samé. Takže to je úplně super, zajímavá kombinace, taková řekněme klučská, ale vypadá to velice hezky. Něco vymyslím, tam bych to viděla fakt na nějaký ty reliefy nebo prostě něco takového, protože na tom si myslím, že to asi opravdu vynikne. No já musím říct, že tyhle ty klubíčka zakoupíte na www.nemravka.cz. Já moc krát děkuji za zaslání, protože zase mám takovou tu přemýšlecí a vymýšlecí náladu. Nevím, jestli to je dobře nebo špatně. Půjdu si dopít tu svoji kávičku, kterou mám tady a s ním k tomu tu buchtu, co jsem tady teďka tvořila. No a asi se vrhnu do nějaké knížky ze vzory, protože tady tato nádhera zaslouží, a když ne hned, tak minimálně za chvilenku nějaké zpracování. A ještě bych na to chtěla možná i aplikovat tady tenhle ten vzoreček, který jsem vlastně vytvářela, protože není to ten waistcoat klasický, ale je trošičku upgradeovaný, takže si myslím, že z některé té příze by to možná i větším háčkem nemuselo vypadat špatně. Takže jsem na to docela zvědavá, jak to dopadne. Mějte se báječně a krásnou neděli, ať se vám tvoření daří. Mějte se a zase se někdy uvidíme. Pa, pa.